ve studiu VIP světa. Celebrity, které hrají už od dětství. Vítejte u sobotního dílu VIP světa. Samozřejmě tak jako každou sobotu, i dnes k nám zavítal zajímavý host. Tentokrát je to půvabná sopranistka Tereska Mátlová. Hezký večer. Ahoj, Teresko. My jsme se strašně dlouho neviděli. My jsme se potkali asi před možná rokem a já jsem z toho měla strašně velkou radost. Říkala jsem si, jestli se potkáme někdy někde pracovně. Tak neříkám, že je to dneska úplně pracovní, ale jsem ráda, že seš tady. Já moc děkuji za pozvání a velmi mě to těší. Hlavně my se tak potkáváme vždycky jednou za pár let. Vidíme ty naše ratolesti, jak nám rostou a já jsem moc děkuji a těším se na naše povídání. Přesně tak, Teresko. Mě zajímá, co tě teď čeká. No tak spousty krásné práce samozřejmě a jen tak bych to shrnula, protože jsem přiběhla ze zkoušky a moc děkuji tady panu Burdovi, jak mě zkrášlil mě, protože já jsem běžela ze zkoušky, den předtím jsem měla premiéru Prodané nevěsty, teď jsem měla zkoušku s Felixem Slováčkem, protože zítra nás čeká krásný koncert v Olomouci v Arcibiskupském paláci, tím všechny zvu, od 18 hodin krásná hudba od multižánem, to znamená, každý si přijde na své, budou tam populáry, opera a ještě se těším, protože i v kvartetu hraje moje sestra Mařenka, takže velmi se těším na tento koncert, nejenom s přáteli, ale i krásné hudby. To je nádherný, ty jsi zmínila sestru. Ano. Ale to není jediná sestra. Jedna. No. Teresko, já se musím přiznat k jedné věci. Oni to všichni vědí, prej, já nevím, tady zrovna, jak se zmínila Petra Burdu, tak ten mi to vlastně tuhle informaci řekl, že máš 5 sester, že je vás dohromady 6. Je, a to jsi snad jediná, kdo to ještě neví, ale proto jsem asi sem měla přijít. Já se strašně omlouvám, ale já jsem věděla, že je vás trochu víc, ale třeba 3 jsem hádala, jo. Ale ne, že je vás 6 teda. Smekám klobouk před maminkou, samozřejmě, že i před tatínkem, ale před maminkou teda hlavně, protože 6 dětí vychovat do takovéhle krásy a já tě znám osobně velmi dobře a vím, že jsi strašně hodný a slušný člověk, takže děkuji. Opravdu teda, maminko, Ne, maminka je světice, tatínek byl taky úžasný filozof, protože já mám jednu dceru. Aha. A vím, co to obnáší, takže 6 dcer, já myslím, že víno v lednici, ale zase je výborný, že když nás bylo tolik a jedna něco odnosí, může to mít druhá, můžeš, jako najdeš si tam výhoda v tom, že si vybereš, s kým se chceš přátelit, jak nás bylo hodně. Takže když se někdo pohádal, tak měl na výběr. Tak jsi to hned našla nějakou jinou přesně tegu. Tak. To je výborný. Ne, a je to hezký, protože i teď vlastně díky našim dětem, tak jako ten, kdo doma děti ve stejném věku, tak se samozřejmě víc vídáme a mě to těší a je to jako rodina. Pohodová rodina je základ a je to krásný. Je to nádherný. A Teresko mě ale samozřejmě, protože co si budeme, blíží se nám Vánoce, já vím, že je to hrozný to říkat, ale je to prostě tak. Jak vypadají u vás doma Vánoce? No tak takhle, my jsme šťastné, když se sejdeme celá rodina, ono to není to tradice, protože každý má jako dost, my jsme všechny docela dost rozlítaný, ale když se sejdeme, tak je to už, já říkám, když se z půlky sejde rodina, tak je to hezký, jinak víceméně s Emičkou trávíme Vánoce, prázdniny, jsme taková dvojka, máme pejska z útulku, takže já jsem taková, že hrozně. Takže podporuješ? Podporuji velmi, až já si myslím, že to je taková nějaká povinnost. Tak. A já hrozně nerada vidím, vlastně všechna zvířátka jsou vždycky u nás doma, takže já myslím, že jednou skončím s nějakým rančem, protože a Emča je stejná. No a tak je to skvělý, protože náš pejsek, taky i můj přítel, ho má velmi rád, takže je to vlastně skvělý, když všichni se máme rádi. To je úžasný. No. Teresko, co to je za pejska? Mě to strašně zajímá. A samozřejmě můžeš i klidně říct, jakýho je útulku. No je to jedno, odkud adoptujeme. Já jsem jich donedávna měla 5 adoptovaných najednou. Jsi neuvěřitelná. No, můžu ti říct, že to byl docela jako občas zážitek v tom, když se něco stalo. A ono se pořád něco stávalo. Jeden byl kardiak, druhý byl tohle, třetí byl tohle, třetí. Takže jakoby pořád něco jako se dělo, jakých je hodně, to je jak s dětma. Ale mě zajímá, jak jsi adoptovala ty vlastně.
No. Ne, já myslím, že to není první pejsek, kterého máme takhle z útulku, nebo jsme ho našli, ale tahle vlastně pochází ze Slovenska, tak z nějakých těch osad. Jo, jo. A vlastně úplnou náhodou, tak jsme pořád přemýšleli, Milka měla narozeniny, já jsem měla asi nějaký splín a večer jsem odpověděla, já se přiznám, že to bylo trošku nečekaný, já jsem asi někam odpověděla. A pak už vědomě jsem věděla, že nás čeká závazek. No. Trošku jsem se toho lekla, protože přeci jenom i náš, jako to víš, naše práce je taková kočovná, ale je skvělý, když Emča, jako mám si, je jí už 16. Je jí 16 let, takže už. No, už je to takovej... Už je dospělá ženská. No skoro, no. Ale je to skvělý, že všichni se umíme postarat a když ne, tak Poli jede s námi. Přesně. Takže já už jsem jak Danuka, prosím tě. My když spolu zpíváme, a propos, teď jsme měli pro Danku a zrovna tam měl pejska. Já říkám, vidíš, tak jako zase můj Mereček byl s Polinkou, takže je to skvělý, že se jako můžeme, že se dohodneme. Ale já vlastně, když jedeme někam s Danem, tak my jsme jak zoo. To je výborný, ale... Ale mě to výborný. Baví. A já si myslím, že ta pomoc, ale já si myslím, že energie dobrá funguje. Určitě. Já jsem tolikrát zažila věci, které asi jako má člověk nebo každému přijdou v nějaký jiný podobě, ale vždycky jen vesmír a ta pozitivní energie mě vlastně ukázala, že třeba je to tak správně. Ano. A že i já, když mi někdo pomohl, tak já musím taky pomáhat. Přesně. Takže já si myslím, tady nechci se vědět o světu, ale ne. je to strašně důležitý, když se nikomu nedaří, tak mu nastavit pomocnou ruku. Přesně tak, no. Přesně tak. A ono teda, co si budeme říkat, pomůže to i tobě. Ano. Ty, když pomůžeš, tak to nesmírně pomůže tvýmu životu, tomu, jak žiješ. Takže je to vlastně, jako, je to vlastně vzájemný. Ta pomoc, je, ta pomoc z jedné strany se pak hezky vrátí, prostě jak bumerang. To je jako úžasná, to je úžasná věc. Takže já doufám, že ten tvůj pejsek nebo ta tvoje čubička nezůstane sama. Ty jsi výborná. Že nějakou přibereš. Ty jsi ještě. Výborná. Víš, to my žijeme v bytě. My jsme takový, sice pořád se díváme, rozhlížíme nějaký ranč, tak asi to jednou tak dopadne. To by se ti líbilo, viď? To by se mi líbilo. To by se mi líbilo. A já si tam dovedu představit. No, já bych tam potom pořádala i takový, já miluju, takový sezení, kdy přijdou, kdy jsou přednášky, kdy jsou koncerty, kdy vlastně, ale já si asi stejně začnu studovat nějakou univerzitu třetího věku, protože mě baví se zlepšovat. Já chodím na francouzštinu, prosím tě. Jsi šikovná. A nejsem, ale mám pocit, že je tolik věcí, které ještě chci stihnout. A musím se teda velmi pospíšit. Teresko, já ti strašně moc děkuju. A jsem zvědavá, co ještě všechno stihneš. A věřím, že toho bude strašně moc. Děkuju moc. Děkuju. Dnes si ukážeme pár talentovaných tváří, které známe z obrazovek již od jejich dětství. Dnes jsou z nich ale ostřílení profesionálové. Jaké byly jejich cesty ke slávě? Pojďme na to. Už to bude nějaký ten pátek, co si nás naprosto získala herečka Patricie Pagáčová, tehdy ještě Solaříková. Dnes se objevuje v jednom seriálu za druhým napříč televizemi. Její talent a charisma jí rychle posunuli mezi oblíbené herečky. Diváci ale znají i díky přirozené vřelosti a smyslu pro humor a také účasti na charitativních projektech. Další, kdo se před kamerou pohybuje už od útlého věku, je Jan Komínek. Už na konci 90. let se jako úplně malý chlapec objevoval v reklamních spotech. Ve 12 letech se pak doopravdy zaryl do paměti díky oblíbenému rodinnému seriálu, ve kterém tehdy stvárnil jednu z hlavních rolí. Ukázal, že má před sebou slibnou kariéru. Od té doby se objevil v mnoha úspěšných projektech. Jan patří k těm, kteří dokázali plynule přejít z dětských rolí do dospělých a stále dokazuje, že jeho herecký talent zraje jako víno. Na závěr nemůžeme opomenout Lucii Vondráčkovou, která nejenom, že byla úspěšnou herečkou už od mládí, ale také si udělala jméno jako talentovaná zpěvačka. Její kariéra je plná hitů a nezapomenutelných rolí, které ji řadí mezi významné osobnosti českého showbiznisu. Lucie je zkrátka multifunkční hvězda, jejíž proměnlivost i píle si zaslouží obdiv. A to je pro dnešek vše, milí diváci. Ale pokud vám to nestačilo, tak se dívejte opět zítra v 19.55 tady na televizi Barrandov. Budu se na vás moc těšit. Krásný večer.